Tak dámy a pánové, vítám vás u dnešního YouTuberálu. Dneska se podíváme na to, jak vrátit jo. Začneme asi úplně nejjednodušší metodou, a to je začátečnický bind z frontu. Takže napřed vyhodíme tedy jo před sebe. Nyní náš ukazováček takto narazíme na tento provázek. S pravou rukou půjdeme s provázkem pod jojo. A teďka vlastně pomalinku taháme tímhle s tím provázkem směrem nahoru. A tento jakoby pouštíme postupně, tím jak se nám začne poté jojo namotávat, tak ho pustíme. Tak, přesně takhle. Samozřejmě, i během toho nejjednoduššího bindu můžeme narazit na nějaké chyby, takže hnedka se na jednu z nich podíváme, na kterou jsem dneska právě narazil. První teda je, že pokud vyhodíme tady jojo před sebe a začneme tady takto namotávat, tak se nám stane to, že jojo takto, jak to říct, prostě se nám nechce namotat, což samozřejmě jsem zjistil, že se dá vyřešit celkem jednoduše. Chytíte si za pomocí tady palce takto provázek a tímto provázkem pojedete normálně nahoru a jo se vám už takto samo krásně vrátí. Tak a teďka se ještě ukážeme druhý způsob z frontu a poté přejdeme do sideu. Tento způsob už je o něco těžší, ale není stále až tak moc těžký, takže zase začínáme úplně stejně, vyhodíme jeho před sebe. Uděláme tentokrát jakoby takovou trapézu z frontu, protože normálně, když děláte trapézu, tak ji děláte takhle ze sideu, ale my ji uděláme tady z frontu. Tak to přehodíme přes náš ukazováček a teďka vlastně takto zhoupneme jo, směrem k nám. A teďka, jak už můžete vidět, tak tady se nám vytvořila taková, já nevím, jak to popsat, takový šumodrchanec, díky kterýmu nyní můžeme jednoduše vrátit, jo. Tak každým si to rychlejš a přesně tak to vypadá. Tak nyní si ukážeme tady způsob ze sideu, takže jako první přejdeme do trapézy, což je asi za mě nejjednodušší způsob. Nyní přejdeme takto z ukazováčku na prostředníček, neboli zoupneme ho vlastně směrem doprava a ono se nám díky tomu jakoby předná ten prostředníček. Teďka vlastně underpásneme, jo, uděláme takovou jakoby trapéz ze spoda. Tak a teďka vlastně naší pravou rukou pojedeme směrem nahoru a zde pouštíme. Je to velice podobné jako u toho frontu, jak jsme si to ukazovali předtím, u toho úplně prvního. A jo, tak teďka si to ukážeme ještě rychle. Tak, přesně takhle. Teď si ukážeme velmi podobný tomu předchozímu, až na to, že už to bude o malinko složitější. Tak začínáme úplně stejně, vyhodíme si do sideu. Klidně i můžeme asi přejít do trapézy. Nyní přejdeme na ten prostředníček a tentokrát je to jiné v tom, že narazíme vlastně tímto provázkem do joja a půjdeme takhle pod něj. A teďka, jak vidíte, tak už se nám tady zase vytvořila taková ta smyčka, díky které můžeme jo vrátit. Ukážeme si to znovu a rychleji. Tak, přesně takto. Tak jo, teď si ukážeme poslední překřižující bind, který tady funguje takto. Začátek je jakoby stejný, můžete klidně z něj i rovnou bindnout, samozřejmě takto. Ale my si ukážeme, jakoby, jak budete pokračovat dál, když nebudete chtít zde rovnou bindnout, ale když budete chtít bindnout horem, což vlastně vypadá takto. Na tento trik už vlastně potřebujete malinko cuknout jem, aby se vám to jo vrátilo, přesně v tom vzduchu. Takže vy, jak se dostanete do této fáze, tak půjdete takto na ten, necháte provázek takto na tom prostředníčku a vy vlastně zhoupnete jo a pak cuknete a díky tomu se vám to jo vlastně vrátí. Tento bind díky tomu můžete dělat vlastně do všech možných stran, takže vy bindnete a můžete takhle přes pravou ruku a pak cuknete a ono se vám to jo samozřejmě namotá. Teď si ukážeme další bind, který je v sideu, který už je takový pokročilejší. Takže vyhodíme zase jojo. A tentokrát vlastně budeme takto podsekávat jojo a díky tomu se nám vrátí. Tady jde o to, že jak hodíme tady tu smyčku, tak vlastně ona se nám obtočí kolem toho jojo, až se nám vlastně to jojo samo vrátí. Takže vlastně vám jde o tenhle ten pohyb, kdy vy vlastně takhle jakoby podhazujete to jojo, nebo obkroužíte jojo takhle jako rukou pod jojem, takhle. S tím, že ale vy trefíte ten provázek a díky tomu se vám vrátí to jojo. U tohle z toho triku je důležité, aby se vám ta smyčka vyloženě obmotala fakt jako hodně kolem toho jo, aby se vám to jo vrátilo, jinak se vám to jo nevrátí. Takže určitě co doporučuju je dát si tady takhle na vaší pravé ruce, ze které budete bindovat, případně i z levé, tak to přes ukazováček ten string a díky tomu potom uděláte mnohem lepší smyčku a mnohem lépe se vám to také vrací. Takže když si to znovu vlastně ukážem, tak je to přesně takto. Nakonec jsem si vlastně nechal ten nejtěžší bind, který je nejpodobnější asi tomuto. Je vlastně takto uděláte smyčku a díky tomu se vám vrátí to jo. A tento je v rámci možností takový podobný, až na to, že ta smyčka je malinko, je trošku někde jinde a to tady ve vzduchu samozřejmě. Asi nejlepší způsob, jak se tento bind naučit, tak je, že si vlastně uděláte takové kivadílko a budete kývat z jen ze strany na stranu. A vlastně když jo bude tady, tak si ho takto nadhodíte. A tímto způsobem samozřejmě budete pokračovat, dokud vlastně netrefíte ten provázek. A mezi tím ještě také ve vzduchu se snažíte tou rukou jít směrem doprava a malinko s ní vlastně cuknout, aby se nám poté to jeho samozřejmě vrátilo.
Takže to je samozřejmě na tomto baňu docela obtížné, protože musíte trefit provázek, zároveň ještě cuknout a díky tomu se vám musí vrátit to jo. Takže na to, aby se vám tento baň povedl, tak musíte mít v rovně jojo i provázek, aby se vám to podařilo baňnout. Takže když tento způsob budete procvičovat, tak poté už vlastně takto tímto způsobem jednoduše jojo baňnete a je to. Tak jo, já tady doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr. Já se vám samozřejmě budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj!